Ať je pivo, jaké chce, hlavně musí být pořádek. A slušnost. A ta čistota. Pořádek, to je základ každého pivovaru. A to uhlí, ať se neuklízí, pane správče, ať je vidět, že na něj máme. Musíte se víc snažit, pane správče. To je vůně. To je vůně. Jsme se stretli s pánom Menclom na ulici a pýtal sa, nemáte chvíľu času, Magda? Ja som povedala, ja som hladná, poďme sa niečo najesť. No prosím, poslúšte si. A on keď videl, ako jem, lebo ja som veľký jedák, tak zrejme si povedal, že toto by mala byť asi máží. Prevtedy začal bojovať, aby som to hrala. Když jsme točili postřižiny v Dalešicích, tak mi Plzeň poslala soudeček, hezký, 50-litrovej, který byl uložen v Dalešicích dole ve sklepě a všichni popíjeli se mnou. Takže když jsem pila, tak já jsem pila opravdu Plzeň. Musím povedať, že pijem velmi málo alkoholu. Já mám velmi ráda například si dať ale dva glgy. Jak se to řekne česky? Dva loky. Dva loky. Dva loky. Paní Sládková, kdybyste se neurazila, napijte se s námi. Na zdraví. Na zdraví. Keď jsem mala 21 a točila jsem v Plzni hry Lásky šálivé, tak som zároveň točila asi 2 alebo 3 týždne rozprávku Princ Bajaja v Prahe. A bola som už veľmi unavená a lekár sa bál o moje zdravie, tak ma vozili vždy, keď som skončila filmovačku, zozadu pivovaru vášho a tam som dostala teplé čierne pivo, B-vitamín. A to ma udržalo pri živote. Jsem byla velvyslankyně Československá, poslední ve Víně, tak jsem v zásobách měla vždycky Plzeň, takže všichni byli hrozně rádi, když se to objevilo na stole. Teraz si vzpomením na svou mamu. Ona vždy hovorila, ak nechceš něco urobiť 100%, prosím tě, tak to nerob, lebo někdo to bude po tebe muset opravovat. A toto je jedno z mojich kréd, takže keď už niečo robím, aj keby sa mi veľmi nechcelo, alebo niečo, tak potom sa snažím urobiť to, čo najlepšie. Iš na komín? Tak na komín.